Zdravím vás lidičky, tentokrát tady máme kostým chameleona, nebo dal by se možná říct taký sprintucil, či žabího muže. Žabí muž, který je zahalen a má tady nějaký kukátka. Jak vidíte, je to takový, jak kdyby, jak se tomu říká, maskovací kostým. S tím, že tenhle myslím stál 350 drakenů, jak jsem si ho koupil u Gnoba, když byl. Pak mě to celkem naštvalo, protože byl i v eventu, ale ten se stejně nedělal, takže nic se neděje. Tak, tady máte decentní taštičku. Těžko říct, co je v ní, jestli tam jsou potýlky nebo kamínky nazbírané. Prostě takový kostým a la Celta. Koukneme se do obličeje, jestli něco uvidíme v obličeji. Tak mám pocit, že obličeje nic neuvidíme. Myslím, že to nemá cenu ani posouvat. Není tam náznak ani prostě oči, není tam náznak vůbec ničeho. Takže já to zkusím trošku ozumnout. Ozumnem ten kostým. Tak, chtělo by to trošku s tímhle nic, ale tak jo, tohle jsem chtěl teď trošku přiblížit. To je moc. Tak, tady to vidíte detailně, tady má i nějaké kapsičky, kolik tam má. Raz, dva, tři, čtyři kapsičky, tady má ještě asi pitlík na měďáky. Tak. Decentní spona. Tak, zase to odzoomujeme trošku. Ať ho vidíme celého. Boty, jak vidíte, taky ladí. Tady má ještě... Co to je? Něco special. Co to je tohleto? Těžko říct. Možná jenom takový menší detailík. Tak jo, tak vidíte, žabí muž. Tak ještě se můžeme zkusit podívat, jestli uvidíme hvězdy. Jo, jsem tam něco blízká. Super. Tak jo, já myslím, že tohle jako představení tohle kostýmu stačí. Tak je super, taky se mi líbil a hodně jsem ho od začátku používal. Hlavně taky boj o pevnost. A dá se s nimi celkem dobře lovit v otevřeném PvPčku. No a uvidíme se za chvíličku u dalšího kostýmu. Mějte se hezky, ahoj.